Tak už jste dorazili. Výborně, dejte mi minutku, hned budu u vás. Obdivujete Sebastiného fresky? Poslední dobou trávím většinu času na lešení a snažím se obnovit jejich krásu. Jsou jedinečné. Dokonale souzní s výzdobou kostela. Vtáhnou vás do jiného světa. Ráda bych vám ukázala prostory kláštera, které v současné době nejsou veřejnosti přístupné. Za výstavbu kostela vděčíme převoru Narcisi Šénovi, který navázal na houževnatou práci svých předchůdců a klášterní areál výrazně proměnil. Ale ani Šénovi následovníci nezůstali klášteru nic dlužní. Teď je tu bolestné ticho. Kromě klášterního kostela je konvent bez využití. Prozatím. Na počátku byla mateřská láska. Kněžna Marie Anna z Lichtenštejna slíbila, že pokud Bůh ušetří jejího těžce nemocného syna, daruje finance na vybudování kláštera. Když synova nemoc zázračně ustoupila, založení nového kláštera bylo svěřeno řádu milosrdných bratří usazenému ve Valticích. A ne náhodou. Lichtenštejnové tímto gestem vyjádřili řádu vděčnost za obětavou péči, již se jejich synkovi dostalo. Milosrdní dodnes skládají kromě běžných slibů také slib hospitality. Pečují o nemocné a nemohoucí v duchu řádového hesla per corpus ad animam. Tělem k duši. Při výběru města padla volba na Prostějov, který trpěl zoufalým nedostatkem lékařů i lékárníků. Sami obyvatelé prosili Lichtenštejny, aby klášter založili právě zde. Zbývalo už jen najít vhodné místo. Nakonec byl vybrán obecní dvůr, který se pro založení kláštera výtečně hodil. Mezi první úpravy, které bratři provedli, patřilo přestavění někdejší konírny na nemocniční síň. Místo původního vjezdu pro koně, který byl za zděn, postavili velká kachlová kamna. V čele místnosti stával oltář a uprostřed nemocniční síně byl umístěn dlouhý stůl. Nemocní měli k dispozici postel s nebesy, sadu nádobí, umyvadlo a měděný kotel na umývání nohou. Konvent byl postupně upravován podle potřeb řádových bratří. Kvůli rozšíření nemocnice milosrdní například přikoupili sousední dům se zahradou. Pro mě je ale nejzásadnější výstavba klášterního kostela svatého Jana Nepomuckého. Převor Šén ho nechal vybudovat na místě někdejší veřejné kaple. V době epidemií nebo válečných konfliktů byli nemocní umísťováni, kam se dalo. Dokonce i do prostor určených výhradně bratřím. Milosrdní nedělali rozdíly mezi raněnými. Nezáleželo na vyznání ani na barvě uniformy. Pomáhali všichni, od noviců až po převora, a díky všeobecné prospěšnosti byl klášter dokonce ušetřen josefínských restrikcí. V průběhu času řád podporovala řada dobrodinců, významné osobnosti nevýjímaje. V novodobé historii například spolumajitelé prostějovské továrny Vykov, rodina Vichterlova, která měla dokonce v kostele vyhrazené čestné místo. Thank you.
Ušli jsme kus cesty napříč dějinami. K vyprávění zbývá už jen kousek. A jak možná tušíte, není to příjemná cesta. Klášter se od roku 1949 nevyhnul zestátnění a o 10 let později museli řádoví bratři odejít úplně. Dnes pomáháme obnovit kostel. Ovšem klášter zůstává opuštěný. Nechci ale, abyste odešli v posmutnělé náladě. Co kdybychom se vrátili k freskám? Ukážu vám, jak hojíme rány času.